Zdravím dámy a pánové a vítám vás u dalšího videa. V dnešním videu si řekneme, jak správně optimalizovat Windows ke hraní her. Řekneme si a ukážeme si, jak správně nastavit NVIDIA Control Panel. Omlouvám se všem, co mají AMD grafické karty. A řekneme si, jak správně optimalizovat Warzone, proto aby vám běžel co možná nejplynulej. I když je to příšerně optimalizovaná hra,

Předtím, než začneme s celkovou optimalizací Windows, je potřeba udělat jeden zásadní krok a to je vytvořit záchytný bod pro obnovení systému, kdyby náhodou došlo k celkovému selhání a vy jste vyněli mě z pokažení vašeho počítače. Proto klikneme vlevo dole na ikonku Lupy, zadáme vyhledat bod obnovení, rozklikneme bod obnovení, vyskočí nám okénko, klikneme na tlačítko Vytvořit. Zadáme název bodu obnovení a klikneme na tlačítko Vytvořit. Když máme vytvořený bod obnovení, můžeme se směle pustit do práce. A začneme úplně základní optimalizací, a to je optimalizace myši. Opět si rozklikneme vyhledávání, najdeme nastavení myši, rozklikneme si vpravo nahoře další možnosti myši, ujistíme se, že je odškrtnuto políčko zvýšit přesnost ukazatele. Nyní, když máme správně nastavenou myš, pustíme se do celkové optimalizace. Prvním krokem pro nás bude vyčištění dočasných souborů. Opět si rozklikneme okénko s lupou, nakpíšeme procento, temp, procento. Najdeme složku dočasných souborů. Zde označíme veškeré soubory klávesovou zkratkou Ctrl A a další klávesovou zkratkou Shift Delete. Odstraníme všechno, co v této složce najdeme. Nebojte se, vím, co dělám. Po každé nám vyskočí toto okno, které se nám snaží naznačit, že v této složce se nachází soubory, které jsou aktuálně používány. Toto je naprosto v pořádku, jelikož se jedná o aktuálně dočasné soubory, které jsou opravdu používány, tudíž odškrtneme políčko provést tuto akci pro všechny aktuální položky a klikneme na tlačítko Přeskočit. Zbylé soubory jsou soubory, se kterými je aktuálně nakládáno a tudíž s nimi nemůžeme nijak manipulovat. Další velmi užitečnou optimalizací, kterou je potřeba občas udělat, je vyčištění disku. Opět rozklikneme tlačítko s lupou, nalezneme aplikaci Vyčištění disku, označíme veškeré políčka, které zde můžeme nalézt, a klikneme na tlačítko OK. Odstranit soubory. Two hours later. Další nedílnou součástí optimalizace celkového Windows je tzv. defragmentace disku. Tudíž opět najdeme aplikaci defragmentace a optimalizace jednotek, otevřeme ji a pokud systém automaticky neplánuje optimalizace v pravidelných intervalech, doporučuji čas od času optimalizovat svůj disk ručně tlačítkem optimalizovat. Tento proces rozstřídí jednotlivé soubory na discích tak, aby byly velmi rychle dosažitelné a urychlí tak celý průběh počítače. Nyní se vrhneme na herní optimalizaci. Opět se vrátíme k naší oblíbené ikonce Lupy a vyhledáme herní režim. Otevřeme nastavení systému Zapnout herní režim a ujistíme se, že tato volba je zapnutá. V pravé horní části můžeme najít související nastavení a zde rozklikneme nastavení grafiky. V nastavení grafiky můžeme najít plánování GPU s hardwareovou akcelerací. Pokud, pokud ji máte, doporučuji velmi nechat tuto funkci zapnutou. Dále necháme zapnutou proměnlivou obnovací frekvenci. Zde, jak můžete vidět, už mám předchystány hry, které jsou velmi náročné na grafický výkon. Nás v tuhle tu chvíli zajímá Call of Duty Warzone, tudíž klikneme na tlačítko Procházet. Warzone se obvykle nachází na disku C, Program Files... Call do Modern Warfare a zde aplikace Modern Warfare. Přidáme tlačítkem Přidat. Následně danou aplikaci rozklikneme, klikneme na tlačítko Možnosti a přepneme na Vysoký výkon. Další velmi důležitou částí nastavení ve Windowsech je nastavení napájení. Otevřeme tedy nastavení Windows, rozklikneme nastavení systému, klikneme na napájení režimu a spánku a vpravo pod souvisejícím nastavením rozklikneme další nastavení napájení. Zde se ujistíme, že máme přepnuté schéma na vysoký výkon. Další velmi užitečná funkce pro zrychlení celkového chodu Windows 10 je takzvané vypnutí aplikací na pozadí. Opět rozklikneme ikonku lupy, najdeme aplikace na pozadí, rozklikneme nastavení a zde se ujistíme, že máme vypnuto veškeré aplikace na pozadí. Nebojte se, tyto aplikace nejsou nijak důležité pro celkový chod Windowsu, jedná se pouze o základní aplikace systému Windows, které nepotřebujete ke hraní počítačových her. Tyto aplikace můžete kdykoliv ručně spustit, Touto, tímto nastavením ovšem zabráníte tomu, aby, se spouštěly automaticky a běžely na pozadí a zpomalovali vám tak celkový chod Windowsu. Než se pustíme do celkového nastavení Warzone, vrhneme se ještě na nastavení NVIDIA Control Panelu. Pravým tlačítkem kamkoliv na plochu rozklikneme NVIDIA Control Panel. Neděste se prosím, že můj NVIDIA Control Panel je v anglickém jazyce. Vy ho budete mít nejspíše česky, ale nastavení je naprosto totožné. Ujistíme se, že nastavení 3D aplikací je umožněno na druhou funkci. Jelikož tohoto nastavení je zde spoustu, budu pouze pomalu scrollovat tímto nastavením a kdykoliv v průběhu videa si video zastavte a skopírujte toto nastavení. Je dost pravděpodobné, že spousta z vás při hraní využívá pro komunikaci s kamarády Discord. Discord ovšem, aniž byste o tom věděli, vám stejně tak jako spousta jiných aplikací může snižovat celkový výkon počítače. Rozklikneme si tedy Discord, otevřeme nastavení Discordu, přejdeme do nastavení hlasu a videa, anglicky voice and video, scrollujeme o kousek níž a ujistíme se, že hardwareová akcelerace je vypnuta. Tato funkce využívá část vaší grafické karty proto, aby zlepšila chod celého Discordu. Stejný proces uděláme v nastavení Battlenetu, který využíváme pro spouštění Warzone. Rozklikneme okno Battlenetu, otevřeme nastavení. V nastavení Battlenetu sjedeme o kousek níže a ujistíme se, že je odškrtnuté políčko využívání hardwareové akcelerace. Abychom se vyvarovali většině problémů, které hra přináší, je důležité samotnou hru spouštět jako správce. Toho docílíme tak, že otevřeme soubor, kde se hra nachází, což znamená C, Program Files, Call of Duty Modern Warfare, najdeme samotnou aplikaci Modern Warfare, klikneme na má ikonu pravým tlačítkem myši a stiskneme vlastnosti. V tabu Kompatibilita zaškrkneme možnost spustit tento program jako správce. Nejzapneme samotnou hru, Otevřeme si dokumenty počítače. Zde najdeme složku Call of Duty Modern Warfare. V ní nalezneme složku Players. A v ní nalezneme soubor Advanced podlomítko Options. Tento soubor otevřeme a nalezneme tady několik různých nastavení. První nastavení pro nás důležité je Video Memory Scale. To znamená, jakou část grafické paměti bude samotná hra využívat. Toto číslo se může u všech lišit, ale pravidlo platí, že čím toto číslo je nižší, tím lepší. Nepřekračujte ovšem prosím hranici 0,55. Každý prosím vyzkoušejte číslo, které sedí vám a vaší hře, jelikož každý využívá jiný grafický procesor. Já osobně využívám nastavení 0,6. Zdále je zde velmi důležité číslo render worker count, což je číslo logických procesorů, které zpracovávají jednotlivé snímky ve hře. Jaké číslo zde máme zadat, to si, to si, hned dořekneme. Pomocí klávesové zkratky Ctrl Shift Escape otevřeme správce úloh. Rozklikneme si výkon a klikneme na procesor. Zde se podíváme, kolik náš procesor má počet jader a kolik má náš procesor počet logických procesorů. Tyto čísla bude mít každý úplně jiné. Důležité ovšem je, abyste do toho poznámkového bloku Advanced Options zadali číslo, které se rovná polovině logických procesorů. Tyto logické procesory, neboli technologie Hyperthreading, vytváří z jednoho fyzického procesoru dva virtuální procesory tím, že jsou v něm aktivovány dvě řídící jednotky. Můj procesor AMD Ryzen 7 5800X má celkem 8 jader a 16 logických procesorů, proto do nastavení Advanced Options zadávám číslo 8 a hra mi běží naprosto plynule. Nyní se vrhneme na nastavení samotné hry. Otevřeme nastavení, přejdeme do okna General a hned nahoře vidíme Field of View. Field of View značí zorný úhel pole ve hře. Čím větší zorný úhel, tím vidíte víc do stran, ale cíle před vámi se zdají menší. Mé osobní doporučení je pohybovat se mezi 100 a 120. Pokud si rozklikneme pod Field of View tlačítko Advance, najdeme nastavení ADS Field of View. Toto nastavení nám určuje, jak se bude chovat náš zorný úhel po té, co zaměřujeme přes mířidla. Nastavení independent znamená, že po, po té, co zamíříme, zorný úhel pole se vrátí zpátky do základní hodnoty, což znamená, že cíl bude o něco větší, ale ztratíte periferní vizi. Nastavení affected znamená, že po zamíření zorný úhel pole zůstává širší, cíle tím pádem menší, ale máte mnohem větší periferní vidění. Stejně tak má zbraň vizuálně mnohem menší zpětný ráz a lépe se tak ovládá. V odstavci Accessibility můžeme najít Colorblind Type Mode. Toto nastavení je sice původně pro barvoslepé lidi, ale i normálním hráčům může velmi pomoct, jelikož zvýrazní některé odstíny barev. Já osobně využívám typ Deuteranopia a v nastavení Colorblind Targetu přepnu to na Both. Dále velmi doporučuji přepnout Minimap Shape do tvaru Čtverce. A to z toho důvodu, že můžete vidět až o 20% více informací na minimapě, než na původní kulaté. Přesuneme se k do grafického nastavení. Grafické nastavení displeje doporučuji přepnout na full screen. Já osobně využívám full screen borderless, ale to z toho důvodu, že streamuji a velmi často přepínám mezi jednotlivými okny. Display monitor využívá monitor, na kterém hrajeme. Display adapter přepneme na grafický adapter, který primárně využíváme. Screen Refresh Rate necháme takový, jaký je náš monitor. nastavení Render Resolution necháme hodnotu na 100, abychom zajistili co možná nejplynulejší chod hry a zároveň udrželi vysokou kvalitu. Ujistíme se, že Sync Every Frame, což znamená vertikální synchronizaci... Ujistíme se, že Sync Every Frame, neboli virtuální synchronizace, je vypnutá, jelikož toto nastavení se snaží virtuálně synchronizovat jednotlivé snímky a velmi zvyšuje input latency. Custom frame rate je velmi individuální nastavení, já osobně používám Unlimited, ale pokud se cítíte, že potřebujete hru zastavit na určitém počtu FPS, můžete zde stanovit určité limity. NVIDIA Highlights Disabled NVIDIA Reflex Low Latency Doporučuji Enabled, případně Enabled Plus Boost. Toto nastavení se využívá především v situacích, kdy máte slabší procesor a grafická karta tím pádem drží vysoký výkon, aby udržela co možná nejrychlejší odezvu hardwareu. Zde se každý musí rozhodnout, zda dává přednost vyššímu počtu FPS a rychlejší pilnoujší hře, nebo chce být krásně graficky vypadající hru na úkor výkonnosti. Proto je toto nastavení čistě doporučující a nemusíte se jim za každou cenu řídit. Máte přece svoji hlavu. Streaming quality low, Texture Resolution Low, Texture Filter Anisotropic Low, Particle Quality, toto je jediné nastavení, které všem doporučuji rád na High, ať máte jakýkoliv počítač. Bullet Impacts and Sprays, Enabled nebo Disabled, tato funkce nemá vliv na celkový děj hry. Tessellation Disabled, On Demand Texture Streaming Disabled, Shadow Map Resolution Low, Cage Spot Shadows Disabled, Cache Sun Shadows Disabled. Particle Lightning Low. Direct X Ray Tracing Disabled. Ambient Occlusion Disabled. Screen Space Reflection Disabled. Filmic Strength Nula. I přesto, že vám nastavení doporučuje, že pokud nemáte anti-aliasing nastavený na SMAAT2X nebo Filmic SMAAT2X, Měli byste toto nastavení mít hodnotu 1, já ovšem doporučuji mít hodnotu 0, a to z toho důvodu, že hra je mnohem ostřejší a přehlednější a necítíte šedý filtr na monitoru. Nvidia DLSS tuto funkci doporučuji zapínat pouze tehdy, pokud máte vyšší nežli Full HD rozlišení. Ale jelikož já osobně hraji na rozlišení 1080, což znamená Full HD, tato funkce není velmi prospěšná. Anti-aliasing neboli vyhlazování hran je další velmi graficky náročná funkce. Vizuálně sice může vyhladit hrany a pocitově tím pádem všechny objekty vypadají hladší, ale v praxi to znamená, že hra bude vypadat lehce rozmazaně a toto nastavení navíc žere největší počet FPS, proto ho doporučuji vypnout. Depth of Field disabled, World Motion Blur a Weapon Motion Blur 100% disabled. Tyto dvě nastavení absolutně nechápu, proč jsou ve hře, jelikož při rychlých prudkých otočkách a pohybech opravdu nepotřebujete, abyste měli rozmazané okolí. Potřebujete ostře vidět, že ano. Film Grain na nulu. Dynamic Resolution Disabled. Nyní se přesuneme na nastavení audia. Co se audia týče, doporučuji využívat Audiomix Boost Low, jelikož je prokázáno, že nastavení Boost Low prokázatelně zvyšuje hlasitost kroků, Což je velmi důležitý indikátor v gameplay, abyste slyšeli nepřátelské kroky. Samotné nastavení hlasitosti si už musí určit každý sám podle sebe. To je z mé strany a co se týče nastavení hry, asi vše. Doufám, že vám toto video pomohlo. Pokud ano, dejte mi vědět dolů do komentáře. Pokud ne, dejte mi také vědět dolů do komentáře. Pokud vás napadá ještě další možnost nastavení, kterou jsem zapomněl zmínit, určitě mi o tom dejte vědět, budu velmi rád. Jako obvykle se na vás budu těšit na streamu. Přeji vám krásný zbytek dne.